Tak. Můžu? Počkej. Hovna vidět. Můžem. Ani mi neukopni hlavu. Vy vole. Vrahu. Ty jsi retard. Tak ještě jednou. Znova, co jsi to udělal, ty máš si mám kop hlavu. Dávaj víč. Můžu? Jo, a nekopni mi hlavu, prosím tě. Pěkný gol. Tak další. Bacha na ten mobil, ty vole. Další. Teď ti dám odtuď. Tak jo. Počkej. Tak odtaď. To se uděláme pořádně. Můžeš. Tyjo, ten byl. Teď já, 3. Může mi to asi tak nepůjde, dobře. Fakt? Musíme z velkého vápna. Až? Sorry. Dobrý. Spíš takhle, no. Jo. Spíš takhle dvakrát, jo. Dobrý je to? Jo. Ježišmarja! Jsem myslel, že už to dneska horší nebude. Tak počkej, to můžeme tady odsáď. Můžu? Můžu, Indra? Počkej, co se mi zlej. Můžu to rovnat. Můžu si začít, no? Jo. Můžu? Jo. Kam chceš? Kam chceš? Dobrá. Jdem. Ježišmarja. Duša, tak můžu? Ježišmarja. Já jsem taky z velkého vápna. Já nevím. Takže... Co vokáš? Sorry. Sajk. Počkej. Honej, fakt mě proti sluníčku, to asi nepůjde. Počkej. Můžem. Ty vole, to byl čabodný brankáře. Utíkej. Kde branka? Kam to kopeš? Tak se vokáš. Tady, to už je za velkým vápnem, vole, to už je kruh. No to je jedno, než takhle. Já nevidím. Se vokáš. Počkej, ať ti to pořádně vidět z úhle. Můžem. Ué! Doražka. Ježišmarja. Ty vejt fakt debil. Počkej. Pěkná, ale pěkná. Ué! Mám. Jdem. To bylo zase co? Máš si, jo? Pojď Matýsko, pojď mi nahoru. Je ono. Je to barana, ale co? Takhle se byl na nád. Matás? Hej, ale pojďme to co nejdál. Jdi do toho co největší ránu. Co to bylo? Dobré, fajné. Pořádně. No. Pojď to. Bude zemní. Ještě tě to baví také dávat šibenice? Jo, hodně. Indro, zkusy.
Pěkně vypadá, pěknej. Máš? Ale pojď mi pořádnou po zemi, ale ránu. Na mě. No? To je ona. Ježiš. Ty vole. Duša. Chceš to vzít? Já asi budu do brány. Jo? Matyško, můžu jít do brány? A tak dej mi to taky po zemi, co největší. Sobě nemám. Ty vole, člověk, to nám, jak to z té disponici. To je můj trén. Hezka je tu, krásně. Na mě. Pojď Indro, nahraj. A nebo vystřel, co to bylo, ty vole? Já tam jdu. Tak co, kam jí chceš? Kam jí chceš? To je ona. Pěkná, ale. A nebo nepřiděláme třeba mobil takhle k břevnu, co? No, pak to sejme, že jsme v prdeli. No, totálně. No co pojďme, ty jsi No, protože to je tvůj mobil. Jo, Jindro, pojď mi na hlavičku. To bylo umyslně. To je hlavička, vole. Tak jo. Ty vole. Jebat na to, ty vole. Chceš výšáka nebo na hlavu nebo po zemi? Dobrá. Yeah! No to byla rána, ty vole. Sorry. Asi na chvíli vložím mobil. Jsi mobil? Jo. Počkej chvíli. Moment. Hej. Už do brány. Jo. Už začíná vlastně bude to koleno, takže budeš muset jít. Tak Indra, teď hezky na mě, jo? Ty vole, na tom mobilu sedí jako čára. Přidaj. Okay, let's go. To být co toto? Co to být? Co to mělo být? Co to mělo být, Indra? Taková vyšší, víš. Ne, co to šáš? Tím by to mohlo být. Jindra plivnul. O, míce kutálí. WTF? Jindra, co to? Vidíte ty domy? Jindro, už jsi viděl Let's Play na hru Outlast? Outlast, jo. Rád bych si ji zahrál. 3, 2, 1, go. Můžeš? Hele, ale
když jsme sem šli, tak jsme říkali, že není to břemno, ne? Ale rána pěkně, to se ti povedla. Tak počkej, teď to zkusím otázku. Dobré. A Jindra? Pořádně mě protáhně, ať si skočí. Tak jo. Takže no. Ty jsi mě krásně protáhl, tyhle, to jsem si skočil jako nikdy předtím. Neuděláme další část, Jo, další část. Dobré. takže teď se s vámi loučíme na chvilku.